Ahoj, vítám vás u dalšího videa a tentokrát to budou oblíbenci ze zimu, leden, tak. A mám tady zase pár oblíbených věciček, které teďka používám pravidelně a jsem s nimi moc spokojená. Jako první tady mám šampon od L'Oréal, je to tady tenhle ten Magic Shampoo Invisible. Takže by měl být neviditelný a neměl by zanechávat teda šedý povlak ve vlasech, což absolutně nesnáším, protože to vypadá pak hrozně a hodně šampónů suchých to dělá, ale tenhle ten opravdu ne. Nádherně navíc voní a vždycky, když tak jako prohodím vlasama, tak to cítím z těch vlasů. Mám teda vůni Tropical Splash a voní to pak hodně jako sladce. Když to dáte hodně, tak to trochu dusí, ale jinak vůně je nádherná. A šampon taky funguje tak, jak má. Zanechá vlasy takový plný objemu, bez toho šedého povlaku. A jsou takový fakt hezky nadejchaný. Jako další tady mám řasenku a je to řasenka od L'Oréal Bambi Eye. Má takovej tlustý kartáček, ale úplně s jemnýma krátkýma silikonovýma štětinkama. Krásně řasy zahustí, pročeše a jsou takový hodně řidělají efekt umělých řas a dělá fakt nádherný řasy. Jsem s ním moc spokojená, nikde se během dne nedrolí, takže úplně bomba řasenka, doporučuji. Dál tu mám sprcháč a zase jeden úžasně voněvý a je to tenhle ten od Fa. Je to z vůní ibišku a bambuckého másla. A fakt voní úplně nádherně. To taková svěží, sladší vůně. A voní ta pokožka i po sprše, takže to je krása. Dál tady mám tuhletu růžovou vodu, je teda od firmy Energy. A na pleť je to naprostá bomba, úplně jsem se do ní zamilovala. Prvně jsem si myslela, že mě bude hodně vadit ta vůně, nemám moc ráda vůní růží, ale nakonec jsem si na ní zvykla a teď už mi snad možná jako voní, že už jako mi to nevadí vůbec a je mi to příjemný. Krásně to osvěží pokožku, hezky to hydratuje a není potom taková jako napnutá a suchá. A čeho jsem si všimla, tak hodně rychle hojí pupínky. Když třeba se mi někde udělá, tak po tomhle se mnohem rychleji jako ztratěj. A pleť mám teďka mnohem hezčí tady potom. A fakt není tak vysušená, jako bývala. Úplně skvělá voda, doporučuji. Pak tady mám oční krém. Je to tenhle ten od Jiayi z té řady Kozí mlíko. A tu řadu miluju úplně všema deseti. Všechno, co jsem z téhle řady měla, bylo naprosto úžasný. Jak krémy na ruce, šampon, kondicionér, krém na ruce, co jsem říkala. Mám denní, noční krém i sérum a nemůžu si to vynachválit. Já jsem si říkala, že už bych zase měla používat nějaký krém pod oči. Přece jenom už je mi 25, tak už to chce trošku víc té péče a trošku té hydratace, protože jsem taková opravdu sušenka. Takže teďka jako hydratuju a právě tady ta řada Kozí mlíko je na hydrataci naprosto dokonalá, hlavně teďka přes zimu. Nemůžu si to vynachválit a předtím jsem měla právě už takové jako to oční okolí takový hrozně jako vysušený a už to chtělo nějakou dávku té hydratace a po tomhle krému je to oční okolí krásně vyhlazený, takový vypnutý a fakt doporučuji, ten je úplně skvělej. Fakt vidím rozdíl, že předtím jsem to měla takový jako úplně takový stažený, suchý a takový unavený a teď už je to mnohem, mnohem lepší fakt. Po tomhle krému se to naprosto zlepšilo. A pro další hydrataci, ale tentokrát rtu, tady mám tady tu pomádu na rty od firmy Vaseline. Krásně to vyhladí rty, hezky je to úplně vyživý a ráno jsou fakt takový šťavnatý. A navíc to nádherně voní. Má to teda takhle růžovou barvu, ale nepřijde mi, že by to nějak jako barvilo. Dávám si to na noc a barevný rty teda z toho nemám. Ale krásně to hydratuje a má to takovou ovocnou vůni sladkou. Krásně to voní. Takže na noc tohle bomba. A poslední kosmetická věc je tahle ta paletka od Rimmelu.
Do té jsem se naprosto teďka zamilovala, používám ho teďka denně a má krásný zemitý odstíny. Takže na denní líčení úplně pecka. Líbí se mi, že tam jsou jak matný, tak třpitivý stíny, které se dají použít právě přes celý víčko a i rozjasňující je tady stín. Jsou nádherně pigmentovaný, krásně se s nima pracuje, hezky se rozmazávají do ztracena, takže tahle paletka je skvělá. No a teď už poslední a tentokrát už nekosmetická věc, jsou tady tyhle ty perličky do pračky. Je to teda Lenore Unstoppables. A to je úplně bomba. Ta vůně, to je prostě boží. Je to cítit i přesto. A stačí toho opravdu malinko a provoní to celé prádlo úplně božsky, pak se to líne po celém pokoji a je to úžasná vůně. Fakt je to hodně silný, stačí troška a vystačíte si. Já myslím, že tady to vydrží fakt hodně dlouho. Já už jsem vonné perličky do praní měla, ale nebyly to myslím ty od Lenaru, ale nevím, ještě nějaká firma je už ti vráví a ne jedna. Nemůžu si teďka vzpomenout, nevím, ale tohle to voní teda ještě mnohem víc. Zatím tyhle ty jsou asi úplně nejlepší z těch, co jsem vyzkoušela. Fakt doporučuju. Kdo má raději provoněný prádlo, což já úplně miluju a vyváže, v tom já si frčím. A teďka mám hodně oblíbený právě i ty perličky. No a tohle to už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo a těším se s váma zase u nějakého dalšího, mějte se krásně a ahoj!